Viktorie, kto by som nehral do toho. Dobre, ja aby pôjdeme po kvôli, hej? Dobre, ale... Vy to tam hlavne, keď musíte to tam hlavne kriť. Keď si to kať, alebo niekto, ja budem kriť. Toto ja už mám na to zbrám, kriť tam. Tak nekrieš ty vlajku? Ja nejdu, ja neumiem chodiť. Tak daj mi to, kde som mňu. Tak jo. Ja mám svoj milovaný Evernote. Mám za to máš prostředek, s tým Evernote. Ale to je pravda, že mám pravda. Tak to je pravda. Ja kriem tú stranu, jak je od garáže. Hej? A keď to mňa... Budete robiť dva ja pri tej vlajke, hej? Dobre. Dobre. Nohce, vole. Ja nechám pod ním už rád falem, vole, tak rýchle. A nohce jednu za tú, vole. Jdou tam, ozadu, čo ešte jeden. A jo. Jedu stále, mě bacha behy. Ty vole. Ja pusím tam moje tým. Vicky, máš spadiť se baráta? Bacha, jde vám tam na vlajku, jde vám tam. Jo. Ještě jde, ale jde vám. Jde vám tam, jde vám tam. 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 Jde vám tam. Hoši, kam mám pásku, jsem to dělám. Ještě štory, to si ty, kámo. Jde vám si plesni to, ne, ke vlajku. Ja mám tam. Ja tak už aj ich, kde by som to platil. Kurica, tomu bože, co to je za lidi? Já budu krejt odzadu, jo? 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 Já budu krejt odzadu, jo
Ale jsem rád, že tam mali na starši. Já jdu na eskotu, jo, tě zabít. Stačilo jedna hota. To na kryje, hej. Ty vole, no. Ne, ty vole, ty vole, ty vole. Tam to vaku. Co je tam? Ty tam, ty vole. Ty vole, ty vole, to dali ještě. Pár se, že jsem to nevěděl. Ne, vole. Ne, vole. Ne, vole. Ne, vole. Ne, vole. Ne, vole. Vole, co jsi prdeli tu? Já vím, že jsi to. Ale chtěl jsem se vzít do všeho. Já tam se dochodím z běžení, já tam se tak rád. Ale já bych chtěl podvod, kdybyste šli spolu, by to bylo lepší, ty vole. Jo, my jdem. Já jsem někdy se to malý zahradky. Pojď, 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 Dáte. Ten dal, on je to za Ani Karen. Je to bože. Ano. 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 Musíme, nechceme, že jsme tam dostali, že jsme nám vzít válku, my jsme se vyhráli, protože jsme se vyhráli, že jsme tam dostali, tak jsem si asi vyhráli. U konce, vole, až bude minuta, tak bude hrát powerplay, vole, jak zmrdí. Vezmi si, vole. Pozor, A to si myslíte, že jsem zvedl? Co to kurde je vzdělal? Hádě na nejvěstvá. Já tady vůbec do ty ulice, vůbec. Já tu pomášám rečku. Já tu pomášám rečku. Já tu pomášám rečku. Máme obranu, vrátě si mělo. Má nastavenou. Já jsem zvědavej, vole. Už jsem tam do mě. Už jsem tam zvědavej všichni, vole. Bacha, děk, dozadu, děkni. Tady už tam jistý půlme, tam jistý půlme. Bacha, tam do to, půl centra je rozbíl. Mami. Hej, Ejšo,
Onda jsem pomoc. Ne, Tebe a A Jackyho jsem teďka sledoval nejčastěji. A jako já, dobrý. Já s těma balistikama, no to bylo. Necháváme tady. Jako občas vyboj to, co ty jsi tam dovolil, ty vole, to jsem jako klobouk dolů, no. Roko, to přešlo jsem Triganom, že? Jo, hej, paráda, Ríšo, ty to dobře bránil. Přesně, takhle to bylo potřeba. To bylo potřeba. Protože musíme vyhrát, vole, jak končíme. Ale je dobré, že na sebe mluvíte, fakt na sebe mluvte. Je to hodně potřeba. Tak se jinak lidí to mě vykyna. Jste připravený, kluci? Aha, počkej. Můžeš. Ne, ještě ne, plíš, ještě ne. Takže... To je pohnit, Jacky. Tak jdem. No, už dobře, už dobře. Čo, hej, rozumím. Čau. A buďte tvrdý. Dobre. Jo. Bude. Ty vole. Ty vole, musíme prohrát, je to jasný, jo. Víš, já si se mnou... Já si to pamatuju, já si to... No, tak jdu a hlavám se. Ne. Já, to je to, co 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 je to,
Já kryju to okno. Já jim furt říkám, ať chodí dřív na ty další hardpointy. Včera jsme hráli ty mapy. Proč jim dobrý, dobrý. Já nejtěžší vrtíš, no. Přestaň mi nedalo hrát, protože to bylo hrát. To to musíme hrát, já točíme ty vole. To bylo teda skandál. Oni ti pak nám zařízní krabiny, že ten tohle že to takhle stojí za to, že nemůže tak scházet a hrávat, ale jako ta domluvila a nějak pravidelně hrála, není jednoduchý ho. Z vrchu. Rychle.
Super, vy ste tam podochnutíte. Aha, tu tady budem dostať tým vôzku. Ste tam traja, ale to bude nejaký fakt. Pardon. A chce sa fakt, ktoré vezmem Vickyho. Bacha! Len to. Ja to... Ne, ja to nehyde to dávo. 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 Musíme, aby sme to vyhrali. Tady, u toho. Nechajte zase na ďalší hardpoint, keď sme tam hlavní, aby sme dostali nejaké boty. To je tam jeden cel. No, je tam jeden cel. A ten Výborný, ja, tam dobrá spekal. Ja viem ako, ale by som mohol, by sme to vyhrať, lenže ja som vôbec nevedel, že kde sa to má spavnúť ten hardpoint, aby som ich tam vyhľadal. Bolo Miro, to je toho. Ja som taký žený, ja som tak ukáňa toho, jak sa volám, navrátil sa, ako neviem, to je jedno, a kúkal sa na ište hardpoint. Akože rokov dostal sa na ten hardpoint a nevedel ma tam nikto zabiť. Všetci tam chodili. Dobrý. Vy ste chodili pod... Vy ste chodili na dva, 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 jo, ináč v Aibo má PS, je v Aibo, aj v takom. Mňa to nezajímá, hraj to. Jo, v pohode, ja na to už rozmávam. Už to nevíme, stačí odložiť ze školu, už to mi řekl, co má dělat. Poč. Ty, bolo. Čo teraz, ty vole, tu si jdem na to. Vicky máš zbraně? Či jste byli lepší. Jo, něco tam je. Aj bolo rozhodovat, poď se, vole. Hrán. No a král aj vyhrá. Hrán, kde? Tak pojď, Bibo. Hrán, ty si. Až vyhrájom, máš na tom se snažit. Idem na to. Dáme na ně. Ok. Takže to 2-2. Aj bolo má nohy z futbalu. Jo, jo. Tak hraj rukami, ne nohami, debil. Ale bol som na futbale. Pojďme kusy. Až na to vyhodí. Ej kusy, jdem až to. To jsem špatko, až to vyhodí, fakt jo. Ty vole, Petr si. Ty vole, jestli ty jdeš nohama, tak to až dejí na beru. Vím, tak teď hodně musíme dělat to koně do nás. Tak to toho dáme. Jdeme na beha, víš? Peješ, mre. Jeden je, jdu na až, mě se tady do větu. Aha, je vás toho, jako ten negr. To je hlava. A bude to jen na video. Ty mám hlavu, ty mám! Posledně, ty čo vzal? A. Kraju záda, Fandu, jo? Zde je vole, dobrý, dobrý. Není jich nalepší. A ty má hlavu. To je to celkem, to je to. Ty je
Dobrý den, kluci, krásně, jdete krásně, pojďte. Sorry, kluci, jo. Ticho. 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 Takže rychle. No, to je taky to, jo. Behy. Jdeme, ale že já jsem jdou na bečko a já jdu na bečko. Ne, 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 No, já bych tam jaký ten mostík, co se jau! Ne, to je to špatně věk, on to špatně věk. Ne, proč neplantuje? Babi, zapojďme, já mám ho tady na vešku. Jo, no. Počkej, já jsem to dávala na plantu. Ne, ale jim na borci. Strašně. Dobře, tak jeden dole budík. Jo, to jsem posral. Nevidí, ale to jen to je chyba. Teď jsi budu muset dobít. Takže... Ale mě plán, to je Bčko. Ačko. Neplantne, vole. Jo, to je nádhera! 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 Leží tam, leží na to. My jsme na tom že tak musíme to pohled, to za mě to vás. Ty vole, jsem se tam. Já na pamačku, já pozerám to. Jo. Dobře. Mamo, tak řekni, teď umřeš, já bych ani koho, to je Bčko, ale to Ačko, Dačo, kde jsi umrel, ne? Když jste si koho někdo vzít, tak ho nezapůjte. Já jsem to vlastně. Takého... Debil, pozerám zozadu, pojď a od těžký čo robí. Tak pozerám to zozadu. To jsou jenom zmožit, že jen vy někdo? Já. Já ne to jen plant, já se jenom. Tak to plantuj. Dachaj, tam třetí! Jej, dalenky, a hlavně, že je dole a plantuje to. Jo, snažím se. Jo, no, tak to. Jenom pojďme šetřit na bečko.
ale opatrne, než sa rozbehnem. Sorry. No, by sa vedeli. Super, super. Odrý vole. Super, to je ta druhá hodba, hej? Ale nevadí. Dobrej boj. No strašný výber. Ale to vyhráli, ne? No. Nie, práve. Ale mi nehrávajú. Prvný je to. Aby som si... Tak si všichni ticho, ticho, vole. No, bylo. A hodil si vydrbaný. Ten poslední srdčňák utek, no. Jo, no. Jo, jo, dobrý. Tak díky za zápas, pojáčka, mějte se.
Díky za zápas, dobrej. Si tak. Dobrej, ja sa nestydím. Dobrej zápas. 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 Dobrej zápas.